kanále Karotka. V dnešním videu se podíváme na zbrusu nový Flagship Killer OnePlus 6, neboli OnePlus 6, neboli OnePlus 6 podle českého jazyka. Jedná se o telefon, který se už v několikáté generaci pokouší sejmout všechny vlajkové lodi, co jsou na trhu, samozřejmě včetně iPhoneu, to znamená její 6 má ten oblíbený notch, neboli výřez nahoře. Proti tomu ale není ten displej natažený úplně dolů. Každopádně já jsem pořád si říkal, že bych si koupil nějaký telefon s Androidem, nějaký jako lepší, a konečně zkusil, jestli ty iPhony jsou prostě přeceňovaný, jestli nejsem až moc nějaká, řekněme, ovce a podobně. No a dneska mi OnePlus 6 přišel. Pokud se nepletu, tohle video je první video na českém YouTube, nebo první české video o právě OnePlus 6, respektive video, ve kterém ten telefon reálně bude. Pro začátek, ve zkratce, parametry. První věc, displej 6,28 palce, je to vlastně displej typu s optical AMOLED, nevím, co znamená optical, každopádně to AMOLED, což je fajn. Rozlišení je Full HD+, to znamená asi nějaký 2200 na 1080, Snapdragon 845, 8 jádro, foťáky 16 megapixelů hlavní, 20 megapixelů sekundární. Pokud se byl to, ty foťáky nemají odlišné ohniskové vzdálenosti, to znamená nejsou určené pro bezstrátové přibližování, jako to má třeba iPhone 10. Paměť 6 nebo 8 GB RAM. Já tady mám vlastně 128 paměť s 8 GB RAM, paměti 64, 128, 256, baterie 3300 mAh. Ten telefon bude trošku srovnávat s tím iPhone 10. iPhone 10 má 2700 mAh plus minus. Systémem Android 8.1. Jinak ten telefon je hliní kombinovaný se sklem. Já ho tady mám v bílé barvě. A pro zajímavost, tenhle se telefon dosáhl v Antutu testu, v benchmarku od Antutu, nějakých 260 000 bodů, což je hodně. A samotná společnost OnePlus hodně zmiňuje právě ten vysoký výkon, tu rychlost a tak dále. Tady jsem na to zvědavý, jestli to bude fakticky tak brutálně blesku rychlý. Myslím si, že asi dost keců o tom, že se těch mých keců. Mám tady telefon, který mi dneska všel DHL, já jsem to ještě nerozbalil, je to přímo takhle originálně v té obálce od DHL. Ten telefon mi přišel z Polska, kde je jejich oficiální distribuční sklad minimálně pro Českou republiku. Vyšel mi na nějakých 15 000 korun v té bílé verzi, která se aktuálně vrátila zase do že je skladem. V Čechách si bílá verze ještě sklad sehnat nedá. A vyšel teda nějakých 15 000 korun spolu s rychlou dopravou. Ten telefon jsem si koupil ve středu večer a dneska v pátek jsem ho měl doma. To znamená, včera ráno ho odeslali. Což je super. Samozřejmě co DPH se neplatí, protože jsme v Evropské unii. Naštěstí, takže nemusíte nic doplácet. Jinak přemýšlím ještě něco k tomu nákupu. To je asi všechno. Vidím, že v obálce je potom takováhle jednoduchá krabička. Je to otevřu a tam bude cihla, ne? Já si budu hodit čavly. Hele, máme tady přímo doklad od OnePlus 6. Support. Tady máme, je to není doklad, jo. Order summary. Shipping přes DHL Great Britain. Jo, to je spíš taková rekapitulace objednávky, co oni si samozřejmě vytisknou v tom skladu. Potom vezmou telefon někde z police a do krabičky. A tady už potom samotnej OnePlus 6. Ach jo, to je strašný. Já dělám unboxing androidového telefonu Silk White. Qualcomm, designed by OnePlus. Jinak OnePlus, pokud se nepletu, patří do rodiny společností Oppo. To znamená, řekl bych, že to taková asi jako řekněme prémiovější značka. No, každopádně jdem na stůl a jdem si to rozbalit. Tak, krabička od samotného telefonu je velice decentní. Tady vlastně máme logo společnosti OnePlus, což je úplně jasný. Tady potom vidíte šestku. Na boku The Speed Uni, to znamená, to je vlastně takové jejich moto právě pro šestou, no pro právě pro OnePlus 6. OnePlus 6. A zezadu pouze jednoduše označení toho modelu, mělo by to i mezinárodní verze, Silk White, velikost paměti, seriový čísla, e-mail a tak dále. Já ani nevím, jestli bych neměl to e-mail rozmazat, aby mi ho někdo neukradl, nebo co. Tak, samozřejmě rozbalíme to šrubovákem, protože na stole nic jiného nemám, aktuálně po ruce. Takže taková rozbalovačka, tady nahoře ještě vidíme jakýsi QR kód, netuším upřímně řečeno, čemu slouží. Koš, nemám koš, tak. A teď ten moment, na který všichni čekáme, minimálně teda já. Boom, bác! Kurňa, to je velký telefon. To je hodně velký telefon. Takhle. Ježišmarja, ty vole, sledujte to. Wow.
Jo, ten telefon, to jsem zapomněl opomenout, je v Rose Gold, což mi trošičku kazí ten dojem, řekněme z ní, ale čertovém. Fakticky velký telefon. No, každopádně ještě po tom blbince dole, tady se pokládáme nějaká obálka s... Jo, tady vlastně ten kryt, co oni dávají zdarma do balení, který je úplně příšerný. Jasně, darovanému koni na zuby nehleď. Jehla na vyndání SIM karty, to se hodí, až budu vyndávat SIM kartu z iPhoneu. Manuálek v čínštině, safety information a kryt. No, nevím, možná na chvilku. Dole potom máme kabel typu USB-C a potom jejich Fofr Charger, který je schopný nabít tu baterii asi za 80 minut. Máme tady nějaký parametry, doufám, že to bude vidět. Zkusím, takhle. Máme tady výstupní prout je 4 ampéry. Masakr, fakt masakr. Doufám, že ten adapter nebude pískat. A to je všechno v krabičce, takže krabičku bokem. A jdem se podívat na samotný telefon. Tady teda nezbytné nálepky. Ta záda jsou skleněná, ale je to vlastně matný povrch. To znamená, ten povrch se neleskne. A je neuvěřitelně příjemný na dotek. Oni tomu říkají pearl white, takže perlová. Já se musím přiznat, že reálnou doopravdu perlu jsem v ruce asi ještě neměl. Tady teda potom duální fotoaparát, kdy ten hlavní má být dole, ten 16 megapixelový, sekundárně nahoře 20. Dual LED dioda, nebo LEDka, čtečka otisků prstů, znamená takto. A potom ze předu koukám, že na tom displeji normálně sklo, že by ho tam nechal. Já teda úplně bytostně nenávidím skla. Ale možná ho tam nechám. Každopádně na tom displeji no ještě kolébka hlasitosti, tady budeme mít šuplíček na SIM kartu, je to myslím, že dual SIM. Nahoře předpokládám druhý mikrofon a filtrování a tohle je geniálně okopírovaná věc od Apple. Pro přepnutí, vyzvánění na vibrace nebo stišení jenom posuneme. Geniální. Proč dělat nějaký jiný zbytečnosti? No, myslím si, že bychom mohli si prohodit SIM kartu. Jinak ještě pro porovnání vlastně s iPhone 10, ten má tedy záda taky bílá, ale je to vlastně lesklé sklo a ten OnePlus je o dost větší, musím říct. iPhone má samozřejmě jenom 5.8 display, takže takhle potom klucí ze předu. Každopádně určitě si OnePlus zapneme, já prohodím SIM karty, zapneme si ho, a bychom vlastně viděli velikost toho displeje, trošičku si to porovnáme. Jinak počítejte s tím, že vlastně tohle video je v angličtině tomu hrozně rádi říkají first impression, neboli česky jednoduše řečeno první dojmy. Tak šuplíček na SIM kartu. Teď mě úplně hrklo, jestli náhodou, máme tady SIM 1, SIM 2. Teď mě úplně hrklo, jestli to náhodou nepotřebuje super větší SIM kartu. Samozřejmě by to byl neuvěřitelný krok zpátky od nano na micro SIM. Ale člověk nikdy neví, že jo? Tak jo. A jdem na to. Zapneme telefon. Já se úplně bojím, že ho poškrábu. Počkej, mačkám vůbec správný tlačítko? Nevím, ještě jednou. Jo, vibrace. Ježiš, ono to má vibrační motůrek. Ono to nemá... Protože iPhone samozřejmě má v sobě ten jejich haptic engine, který vlastně on nevibruje. On nemá v sobě vibrační motůrek, ale iPhone v sobě má... takovej, řekněme, kus kovu, který jakoby ťuká, což mě osobně mnohem příjemnější než vibrace. Vibrace mi přijde trošičku old school. Display vypadá pěkně ta černá a jsme tam. Tak, úplně první věc, co musím říct a co mě od OnePlus opravdu mrzí, je to, že tenhle telefon byl představený v září roku 2017. Tenhle telefon, který se dostává na trh v květnu v roce 2018, což je září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, duben, květen, což je 9 měsíců a pořád nebyli schopní se zbavit, super, jasně, pořád nebyli schopní se zbavit toho spodního výřezu. Já vím, že jde o úplnou hovadinu, ale hrozně moc to narušuje ten jednolitej design toho displeje. Já se teda otevřu, tady jsem koukal na parametry baterií, jsem otevřeno je právě o tom OnePlus. Jo, prostě kazí mi to ten dojem toho 100% řekněme all-screen display, nebo jo. Plus další věc je to, že OnePlus má jasně znatelně hezky tenký rámečky na boku, ale nahoře je tlustší. Zase, já vím, že iPhone to nemá 100% stejně na všech stranách, ale minimálně na pohled na tom iPhoneu to vypadá, že to je stejně tlusté, ty rámečky. Ano, můžete namítnout, že OnePlus to má užší na boku, máte samozřejmě pravdu. Ale vytváří mi to jakýsi dojem nesourodosti,
nebo není to symetrický, tak, nesymetrie. No, každopádně, kvůli iPhone tady nejsme, že jo? Je mi jasný, že každý, kdo se teď podíval na to video kvůli OnePlus, tak je naštvaný z toho důvodu, že vlastně vám ukazuju telefon o teplu, nechci zlepšovat stabilitu, nechci kopírování dat ze zařízení iPhone, tak jo. Přihlásíme se k Wi-Fi-ně. Tady jsem vážně zvědavej, co to umí, jak to umí přejít jako na ten Android. Upřímně řečeno vůbec nevím, jestli tady ta část bude ve finále ve videu, protože samozřejmě je možný, že nebude. Postupujte dle pokynů. Jasný. Download Google Drive to your... Aha. Jo, jasně, dobrý, tak jo. Zpátky, uděláme to normálně. Nový telefon, vyřešeno. Tohle, na tohle to fakt nemám náladu. Dělá to přes iCloud, přes Google Drive. E-mail. Já bych mohl asi vystřelat to přihlášování, co? Tak jsem přihlášený na svůj Google účet, mám tady možnost vyzkoušet si orientační pomocí tváře. Problém je v tom, že OnePlus používá pouze fotoaparát a nikoli vlastně 3D infračervený skener jako iPhone, ale zkusíme to, že jo. Gesto, tohle vám asi můžu ukázat, já furt nevím, proč by to lidi měli dělat tak hrozně tajný, jaký mají gesto na telefonu. Úplně vidím, jak tohle nechápeš prostě. Systém se tě zeptá, jestli, víte co, to povolání těch aplikací, víte, systémová aplikace, ne? Tak, obličej, úsměv, tak je to tam, zálohovat nechcem, dobře, chcem, odesílání údajů o systému, to víš, že jo, kontrola, jasný, historie polohy, nechci historii polohy, ne, poslední úpravy, může to chvilku trvat, tak jo, asi jo, a jsme tam. První věc, musím říct, že ten displej vypadá opravdu nádherně, fakticky moc pěkný displej, a to se to pokusím nastavit tak, aby vy jste na to nějak jako rozumně viděli. V základu teda, tady máme aplikace, máme aplikace od Google, to znamená Google, Chrome, Gmail, mapy, YouTube, disk, nebo Drive, hudba, play, filmy a TV pořady, asi Duo, nevím, co je Duo, fotky, pak tady samozřejmě obchod Play, telefon, klasika, zprávy, klasika, fotoaparát, zase. Tohle já nechci, to je snad samozřejmě, že mu to dovolím. Super, máme tam první fotku. Jinak ten telefon, co musím vážně ocenit, umí fotit, teda točit do 4K 60 snímků za sekundu, je to asi jeden z nejlepších telefonů, co umí točit tady v té kvalitě. Znamená, to musím vážně pochválit, má to mít dvojitou stabilizaci obrazu, uvidíme, jak se to bude chovat. Každopádně takhle teda telefon vypadá. Systém na první pohled běhá velice hezky, tady mají vlastně takovou tu okopírovanou obrazovku, že jo, samozřejmě z iPhoneu. Jo, to znamená, tohle je fakt to samý. Jo, ty widgety, který tam má iPhone, tak má vlastně OnePlus taky. Líbí se mi tady ta informace o baterce. Koukám, že už se mi stahují maily, poznámky, volná plocha. A jenom poslední věc, co vám chci teda ukázat, je porovnání rychlosti odemknutí pomocí tváře. Já vždycky odemknu telefon, samozřejmě na Androidu to funguje tak, že ve chvíli, kdy to uvidí vaši tvář, tak se vám ten telefon odemkne. Takže já než poklipu na iPhone, aby se mi rozsvítilo, uvidíte odemčení. Odemčeno. Bum, rovnou. Takže to odemčení pomocí tváře, ještě jednou to vezmu přes tlačítko, je extrémně rychle. Znamená, tady ten telefon rozhodně boduje proti iPhoneu. Můžeme zkusit schválně, nevím, jestli se mi povede úplně exaktně to porovnat. Takže tady asi není o čem mluvit. No nic, v tuhle chvíli já se pustím do hraní si s OnePlus 6, tady jste ho viděli poprvé na videu, v českém videu, ještě jednou ty záda. Furt mi to vybruje, furt to něco mačkám. Ten telefon vypadá vážně nádherně. Dobře, tak jo, já vám chci moc všem poděkovat za shlednutí videa na kanále Karotka. Odebírejte můj kanál, abyste se mohli těšit na recenzi tady toho telefonu. Mohli to udělat jenom jedním klikem, bylo by to jednodušší. A mějte se, čau!
Yeah.